tak na to. Ahoj kamarádi, opět bych vám chtěl natočit nějaký krátký video. Původně to mělo být jenom na pár minut. Jenom taková jednoduchá věc, ale čím víc jsem o tím přemýšlel, tak jsem to chtěl pojmout poněkud trošičku víc do široka, víc globálně. Jde o to, že jste se mě docela často ptali, jestli by nešli udělat nějaký videa ohledně zpracování zvířat. Jako šli, určitě proč ne. Zvířátka občas zpracováváme, nějaký ulovený nebo tak. A chtěl jsem začít králíkem. Obyčejným domácím králíkem, protože to je taková poživatina, která jde koupit od malopěstitelů a člověk se na tom dobře naučí, jak prostě zpracovávat to zvíře. Králíka jí snad každý, takže tam není problém. Chtěl jsem jenom vyloženě ukázat v jedné minutě, jak se stahuje, jak se vyvrhuje. Je to známá věc, ale jako kdo jste to nikdy neviděli někde na vesnici, tak není špatný se na to podívat, když to pak jednou budete potřebovat. Je to dost podobný potom, jak práce se zajícem nebo s takovýma podobnýma hlodavcema, s podobnýma zvířatama. Jakmile se naučíte prostě porcovat a nějak jako vyvrhovat a stahovat z kůže králíka, tak to umíte v podstatě se spoustou jiných zvířat. Jak vidíte, jsme tady v lese, chtěl jsem to pojmout trošku víc globálně, protože králík je dobrá věc na výcvik. Pokud se chcete naučit lovit zvířata ve volné přírodě, tak máte dvě možnosti, nebo tři. Ta nejhorší možnost je číst si o tom, prostě nějak naučit se teorii a doufat, že až se jednou dostanete do lesa, že to bude fungovat. Nebude to fungovat. Nebude to fungovat z jednoho důvodu, protože knížka nebo článek nebo i nějaký materiály prostě ty nikdy nedokážou podchytit takové ty jemné niance, jak to zvíře vystopovat, jak ho prostě ulovit a jak vůbec se chovat v té přírodě. To jde nacvičit jediným způsobem. Dostáváme se k té druhé možnosti, že prostě chodím do té přírody s vybavením na lov takový, jaký chci případně používat, a ty zvířata lovím. Samozřejmě jde to v nějakých zemích, kde je ten lov povolený. Většinou s nějakýma improvizovanýma prostředkama není povolený nikde, takže samozřejmě musím i v tomhletom videu upozornit, že to není video jakoby návodný, jo. Je to informativní video, ale spousta zákonů, předpisů a já nevím čeho všeho zakazuje zvířata zabíjet trýznivým způsobem, zabíjet je, lovit je nějakým neoficiálním způsobem, nějakým prostě podle předpisů, což je správně, protože samozřejmě, jak by to vypadalo, kdyby šel každý do lesa a lovil to, co tam ještě zůstalo za živý tvory. Ale na druhé straně, pokud se chce někdo naučit přežívat a naučit se přežívat efektivně, tak se prostě musí naučit lovit. Ta teorie, je to fajn mít plnou knihovničku knížek a příruček SHS, ale pokud se ocitnete někde v lese, máte hlad a skutečně jako je na tom závislý váš život a vaši rodiny nebo vaši smečky, která je kolem vás, nějaký děti, ženy, spolíhají na vás, tak prostě začít se to učit v tu chvíli, tak je to hrozně špatné. Je to spíš o štěstí, než o nějaké přípravě na přežití. Takže to chce do toho lesa chodit a chce to ty zvířata lovit, pokud se máte něco naučit. Buď můžete lovit divoký zvířata, buď si jezdit někam do nějakých států, kde to je povolený, nebo kde se dá ta povolenka sehnat, nebo samozřejmě druhá možnost je dělat to na černo, což se nesmí, takže ani vy to nemůžete dělat a nikdo to nemůže dělat, protože se to nesmí. Třetí možnost, taková napůl zákonná, je vzít si do toho lesa svoje zvíře, svýho toho králíka a vlastně vypustit ho tam, svoji slepici, nějaký takovýhle zvíře, vypustit ho tam, dát tomu zvířeti tu šanci na nějaký únik, na nějaké schování a vlastně naučit se lovit na něm. To zvíře skoro žádnou šanci nemá, protože pokud králík vyrostl někde v králíkárně a neumí nic, neumí poslouchat ani ty zvuky, neumí se pohybovat, neumí se schovat před dravcema, tak když ho prostě vypustíte do lesa, tak on se tam bojí víc než vy.
ale přece jenom jako má nějaký pudy, může někde zalíst, může se schovat. Některý králík zůstane prostě sedět na místě, 2 hodiny sedí, nebo dokonce půjde za váma zpátky, protože se bojí v té přírodě. Některý prostě tak dobře zaleze, že není vidět, a některý prostě jakoby o ten svůj život bojuje, jo? Že prostě se někde schová, uteče. A ten je jakoby na ten výcvik jako nejlepší. Když už teda toho králíka musíte usmrtit, nesmíte ho samozřejmě usmrtit trýznivě. Takže ani v tomhle tom videu nebudou žádný záběry přímo usmrcování zvířat nebo něčeho takového. Video nebo záběr na to, jak se usmrcuje zvíře, jak se připravuje o život, nikoho zas tak nic moc nenaučí. Je toho plný internet a nevím, proč bych to měl dělat jako to. Mně spíš jde o tu obecnou věc té přípravy toho zvířete. Takže prostě, když si sebou do toho lesa donesete králíka, který bude nějakým způsobem imitovat toho divokého tvora, tak na něm si lze nacvičit nějaký ty improvizované způsoby vyhledávání, stopování a lovení, přípravy té potravy. Nemělo by to být zaměřený na nějaký hurá akce prostě ve stylu nějakých divokých honiček, to zvíře vystresovat. V ideálním případě by to zvíře mělo umřít, že si ani nevšimne. Že někde sedí u nějakého lupínku papáto a najednou prostě ta smrt přijde tak, že ho to jednak ani nebolí a jednak ho to ani nevystresuje, jo? Takže to je ten správný lov. Žádná prostě honíčka ve 20 lidech a střílení z praků a takovýhle věci, to vůbec, jo? To nemám to rád, nic takového neulovíte a není účel naučit se přežívat to, že budete týrat zvířata, jo? Zvíře se prostě nemá týrat, každý zvíře je váš přítel. A pokud vám má poskytnout potravu, tak je potřeba mu za to potom i nějak mentálně poděkovat. Až prostě to dělají lovci tisíce let zpátky. K tomu ulovenému zvířeti buď poděkují nějakým krátkým rituálem, nebo aspoň nějakou vzpomínkou. Je to prostě o tom jídle, jo? Je to o tom přežití. Prostě jeden přežije, druhý musí umřít. Ale není to o nějaké radosti z lovu, nebo o nějaké radosti z týrání, o radosti ze zabíjení. Já tady mám takovýhle králička, který ta vyrostl v domácích podmínkách, neumí absolutně nic, jo? Takže to není tak složitý, jak vystopovat divoký zvíře, jak vystopovat zajíce, nebo něco takového. V těch začátcích toho lovu, on je docela dobře vybarvený, tak v těch začátcích, když se člověk úplně učí, je dobrý vzít si nějakého třeba světlého králíka nebo něco, co prostě rozeznáte v porostu. Člověk, který je necvičený, a tenhle králíček, když někde zaleze a nehýbe se, což je pro něho nejlepší obrana, jak se vyhnout predátorům, nehýbe se, tak ho velice snadno přehlídnete. Jsou určitý aspekty, jak ho vystopovat, jak ho prostě spatřit v té krajině. Týká se to dílcové metody, že si prostě rozdělíte krajinu na určitý sektory a ty prostě projíždíte počítačovou mluvou řádek po řádku a skenujete to tím zrakem a prostě objevíte ty zvířata. Ale to je zase nad rámec tohohle videa, to si můžeme ukázat jindy. Tady tenhle ten králíček prostě bude vypuštěný. Já se s váma potom rozloučím, co se týče toho videa, a potom se sejdeme vlastně dál až na to zpracování, jo? Takže toto je takový ten úvod k tomu videu, o co tady vlastně vůbec půjde. Jde mi o to ukázat, jak se prostě z nějakého produktu přírody upraví prostě produkt pro lidskou spotřebu. Jo? Je to hrozně špatně řečený. My jsme zvykli si koupit někde maso v nějakých balených formách a nevím, jak to říct, prostě někde na kila u řezníka a vůbec si neuvědomuje, že za každým kouskem masa, za každým kouskem nějaké bílkoviny, která nám zachraňuje život, tak je prostě živej tvor, jo? Skutečně živej tvor. A já, který se ho prostě chystám jakoby usmrtit, tak se to budu snažit udělat co nejvíc šetrným způsobem, aby to zvíře netrpělo a ani si nestresovalo, ani si nevšimlo. Ale uvědomte si, že pokaždé, když někde v jídelně nebo v restauraci jíte kus masa, tak prostě je těžko říct, jak to zvíře zahynulo, jak se s ním předtím jako zacházelo. Jestli jelo někde na kamionu půl Evropy a potom ho někdo prostě kopal do jatek a pak ho teda zabili nějakým nešetrným způsobem. A
Vůbec to nechci nějak měnit nebo vás tady nějak poučovat. Jíst se musí, maso je potřeba, ale tak se snažte najít způsob, jak prostě tomu zvířeti neubližovat. Jo? Ono prostě, smrt je smrt, to je jasný. Jo? To prostě jako je nějaký potravní řetězec, blablabla, každý tam jako musíme a prostě to, ale jako vždycky to jde udělat dvouma způsobama, jako nějak trýznivě, což je jako zbytečný. Pokud to někoho baví, je to jeho věc a asi to těžko ovlivníme, ale jako pokud o tom budete konkrétně ty, co teď sedíš u toho počítače a díváš se tady na tohleto videjko, tak prostě zkus si na to vzpomenout, když bys někdy rozhodoval o tom zvířetí a snaž se mu to udělat, zprostředkovat co nejvíc šetrný ten odchod z toho světa, jo? Jako prostě minimální bolest nebo žádná bolest, pokud je to velice rychlý, tak to zvíře necítí nic. Žádný stres před tím, žádný prostě týrání a takovýhle věci. Vždycky to jde udělat. Je to maximálně o tom, že je to trošičku náročný pro toho člověka, náročnější nějak energeticky nebo časově, ale jako myslím si, že po té morální stránce se to vyplatí a člověk se fakt jako líp spí, než když si má někde vzpomenout na nějakou utíranou srnku nebo něco, nebo to. Je to zbytečný a ani by vám to jídlo nechutnalo a ani vám nepředá hlavně při tom přežití tolik všech těch látek. To není jenom o těch bílkovinách a takových věcech. To je i o dost složitějším propojení v té přírodě a skutečně pokud je to zvíře usmrcený nebo ta potrava získána za nějakých principů, tak vám dá víc, než pokud je to v tom negativním slova smyslu. Takže tohle je ten úvod a ušák už teda jde, poslouží mě a hlavně poslouží, doufám, i vám. Myslím si, že je to účelný a pokud tohleto video potom naučí spoustu jiných lidí, jak vlastně si tu potravu z tohoto nádherného kompaktního celku jakoby připravit, tak možná to taky má nějaký smysl. Já jsem ho hnedka nevyvrhoval, ono je nejlepší to zvíře ulovený vyvrhnout hned, protože se potom zapaří. Vůbec než se začnete zabývat tím, jestli je vhodné k jídlu, tak je potřeba se podívat aspoň na nějaké základní věci, jestli to zvíře je zdravý, jo? Protože skutečně spousta těch zvířat má různé nemoci a oni se dají připravit k jídlu, i když jsou nemocný, jo? za nějakého dodržení nějakých bezpečnostních předpisů a potom dobré tepelné úpravy, ale je to jakoby zbytečný, pokud můžete aspoň přiměřeně zdravý zvíře jako ulovit. Pokud na vás někdo čeká nějaký divoký zvíře a neutíká před vama, tak to znamená minimálně dobrou velkou opatrnost, jo? protože pokud zvíře ztratí bázlivost, tak je to známka buď zranění nebo nějaké poměrně vážné nemoci. Když už jako prostě rezignovalo na to svoje přežití a neutíká, tak minimálně velkou opatrnost. Třeba u takového zajíce nebo prostě to té králík, když prostě byste se vám podařil ulovit jako polní králík nebo prostě zajíc, tak to zvíře prostě chytnu, podívám se na oči, takže ono je dobrý prostě to zvíře aspoň v nějakých základech zkontrolovat
na takový ty nejmarkantnější známky nějakých nemocí nebo nějakých parazitů. Takže oči. Pokud má jasný oči, je to dobrý. Pokud tam má nějaký zákal nebo něco, nějaký začervenalý oči, zhnísaný nebo něco, nebo zduřený, jo, zavřený prostě víčka, otok, je to špatný. To samý čumák. Pokud má krásný čistý čumáček, prostě ty otvory, které má, dýchá, je to dobrý. Pokud by tam měl nějaký výtok nějakých hlenů, nějaký odřený, že si to zvíře prostě dře nebo něco, nějaký otok, prostě je to špatný. To samý mordatla má prostě prohlídnout, pokud tam má nějaký boláky, je to špatný. Pokud to má krásně čistý, je zdravý, je to dobrý. Do uší se podívat, tam můžou být paraziti, zase další výtok, nějaký to. Prohmatat ho kolem krku a tady, jak jsou prostě slabiny a takový věci, tak prověřit, tam jsou, jak člověk má paže prostě a má třísla, tak i ty zvířata mají prostě pod těma končetinama a tady uzliny. A pokud jsou ty uzliny zduřely, ty mízní uzliny jsou velký, nahmatáte tam takové bouličky, tak to je známka taky nějaké nemoci, nebudem tady rozebírat jakých, ale prostě není to dobrý a je to minimálně důvod velké opatrnosti. To samý žitní otvor, jo, anální prostě otvor, pohlavní orgány, pohlavní žlázy, jakýkoliv problém, jakýkoliv abnormalita, prostě nějaký zvětšení, nějaký hnisavý boláky, všude po tým těličku, jinak zvířata mývají hnisavý boláky, jo, jako pokud dojde k nějakému zranění nebo tak, tak ty zvířata nejsou v takové dobré kondici, jako když si vezmete prostě králíka, když si vezmete králíka z králíkárny, který měl pohodový krásný život, jo. Je potřeba u těch zvířat počítat s nějakýma zhojenýma zlomeninama, s různýma jako prostě trnama, s parazitama, klišťata, toho je hodně, ale jako vždycky to zvíře by mělo být v nějaké rámcově dobré kondici a pokud má nějaký zduřený ty věci, které jsem popsal, nějaký hnisavý výtoky z tělesných otvorů, nějaký otoky, výtoky z uší, jo, různý místa bez srstí, vypelichaný, jakoby to je vždycky známka velkého problému a pokud vyloženě neumírá hladem, tak se takovému zvířeti vyhnu. Pokud umírám hladem, tak ho připravím že ho třeba nejdřív hodím celý do ohně, aby ono se opálilo, prostě zničují se ty venkovní bakterie, pak ho velice opatrně rozkuchám, to samý zase jako musím ho hodně dobře propíct, nejlíp provařit, protože to pečení není tak ideální. Další věc, pokud můžete si tu stravu třeba toho králíka nebo tu slepičku nebo tak jako někde ukrást, že jo, jako samozřejmě je to trestný čin, nechci vás k tomu navádět, ale v případě nějaké války nebo nějakého přežití na nějakým nepřátelským území, tak samozřejmě můžete vlít do nějaké zahrady a můžete tam vybrat nějakou králíkárnu. Jenom chci říct, že buď toho králíka zabijte na místě, protože se líp ponese. Líp ponese se, živej tvor je vždycky problém, vždycky se může nějak ozvat, může dělat nějaký problém, může vás prozradit. Jak toho králíka zabít? Já tady toho chudáka už nebudu prostě trápit, protože už mu nastupuje posmrtná stuhlost a tak si ho nechci zbytečně jako dolámat. Ale vlastně králík se v domácích podmínkách zabíjí tak, že se zvedne za zadní běhy, pověsí se, on se chvilku škube a to pak se chvíličku uklidní. A vlastně dá se mu rána jakoby za krk, za uši a zabije se tím, že se mu zlomí vaz. Někdo to dělá rukou, ale kdo na to není zvyklý, tak je to takový divný. Prostě zabijíte živýho tvora a nedáte tu ránu takovou a on se pak zbytečně trápí. Potřebuje těch rán dostat víc, takže je lepší vzít si k tomu nějaký toporo, jo? Prostě sekeru obrácenou nebo něco takového, kus dřeva, polínko a fakt ho skutečně pořádně ho prostě švihnout, aby ten králík se netrápil, jo? Jako nezabíjet někoho minutu, ale prostě na jednu dobrou. Potom je potřeba to zvíře vykrvit, prostě proříznout mu krční tepny a nechat ho prostě 2-3 minutky někde ležet, buď ho zvednout třeba za nohy, nebo ho nechat ležet. A ono, jak to srdíčko ještě trošku pracuje, než skutečně ho ten nervový systém odstaví, tak z něho vypumpuje tu krev a to maso pak jako díl vydrží.
když je to zbavený krve. Ještě k tomu zabíjení, já jak jsem řekl, nebo zabíjení, k tomu usmrcení toho králíka. Já jak jsem říkal, že se má zvednout za ty nohy a to, tak to je v takových těch domácích podmínkách, je to nejrychlejší. Ale když si to králíka odnesete někde do lesa, tak tam je poměrně dobrý, velký nebezpečí, že když ho prostě zvednete za ty nohy a než on se uklidní, tak on začne pištět. A to pištění je poměrně takový intenzivní, jak když pláče malý dítě. A to může přilákat pozornost. Může to přilákat pozornost lidí v okolí a zbytečně se prozradíte. Takže on ten králík, nebo to živý zvíře, jde zabíjí tak, že ho prostě máte před sebou, uklidníte ho a tím polínkem, nebo tupou stranou nože, nebo já nevím čím, tak ho prostě bouchnete ho na té zemi. Není to moc standardní a skutečně by to měl dělat člověk, který je vnitřně přesvědčený o tom, že to unese tu psychiku, jo, protože když už se jednou rozhodnu to zvíře usmrtit k jídlu, tak by to mělo být skutečně tak intenzivní úder, aby ho to okamžitě vyplo, aby vůbec nic necítil, vůbec jako prostě, aby se netrápil, ne ho tady někde šolíchat nebo tak. Kdo se necítí na ten úder, na to zlomení vazu, ten králík lze mu omotat vlastně tak, jak ho třeba hladím, prostě, aby byl klidnej, tak lze mu dát smyčku kolem krku, uvázat to a pak mu to prudce zatočit a vlastně utáhnout to. A on se jako teda škube, ale pokud se to utáhne hodně, hodně silně, tak mu to přeruší krev do mozku, on velice rychle upadne do bezvědomí a udusí se. Není to nic pěkného, ten králík se škube a to, ale je to taková alternativa, jak ho usmrtit, relativně citlivě, ono to vypadá škaredě, ale jako, když mu to skutečně fest utáhnete a držíte ho, dokud se nepřestane škubat, tak prostě ten králík je v nějaké jakoby agonii, ale ten mozek mu nepracuje, on tam nemá tu krev, ten kyslík a za chvíličku vlastně upadne do bezvědomí a umře, udusí se. Proč to říkám? Jako normální chlap vůbec tady toto není potřeba, ale může se stát, že se na nás dívají i děvčata nebo ženy, které nemají tu sílu nebo nemají tu rozhodnost k nějakému razantnímu úderu a tohle pro ně může být alternativa. Jak to zvíře, ten pokrm prostě, jak to zvíře transformovat do podoby toho pokrmu, jo, prostě my jsme moc civilizovaní a jako už jsme si na to odvykli, že prostě každý zvíře se musí usmrtit, to se děje někde v těch jatkách a tak, ale každý člověk by měl registrovat, že vlastně to jídlo se připravuje takhle, že usmrtíte živýho tvora a prostě pokud je někde nějaká maminka a s dvouma dětma někde v lese, myslím někde na útěku nebo prostě to a sehnala někde králíka, pro ně může být morální problém ho jako prásknout do hlavy a usmrtit ho. Takže to uškrcení je alternativa, jak se neprozradit. On se sice škube, ale nemůže pištět, samozřejmě, jo, má prostě utahlej ten. Tak to jsem jenom k tomu tak chtěl říct. Další věc, když ulovíte zvíře, ono se dá přímo vykuchat a stáhnout i na zemi. Ale já ukážu takový ten systém, který byste asi vy všichni použili někde prostě doma nebo někde, když je víc času. Jde o to, že ten králík se pověsí a líp se s ním pracuje, nezašpiní se, líp se prohlídne, jo, takže normálně v lese bych si ho tady prostě stáhl, jenom to maso, zbytek zakopu pro nějaký ty mikroorganismy, protože bych kůži a střeva takové věci nepoužil, ale teďka to uděláme tak, jak se to dělá normálně doma, takže ho pověsím. Takže v ideálním případě si na to mám místo, pověsím si toho králíka nebo to zvíře, prostě toho zajíce nebo tak, zadní nohy, jo, ono, když si chytnu na ty nožky, tak on má vlastně jakoby patu, jo, ty patní kosti. Takže za to se chytne ta smyčka, aby se to jako nezesmyklo. Teďka se udělají dva řezy kolem té nohy. Chce to dělat hodně opatrně, třeba kuchyňský nůž vás tolik nepustí, ale jako nějaký sok nebo tak, co mám já, tak vlastně, aby pokud možno, aby se nepřeřízly ty šlachy, protože jde o to, že když se přeřežou ty šlachy, tak to maso z těch noh jak kdyby sjede a už se to bude špatně stahovat. Když
když si vlastně odhalím ty kosti, ty nohy, vedu další dva řezy, tady pěkně po té kuži, až ke konečníku. Konečník je tady z toho, jak mi lezou ty hovínka, jo, prostě tady sem. Musím hodně opatrně, ať si zbytečně nepoškodím to maso. Hodně opatrně, skoro, když tak si pomůžu těma prstama, normálně nebojím se do toho zvířete jakoby vjet, jo. Je to takový divný prostě pocit na poprvé nebo tak, ale ono je taková psychologická pomůcka, kterou se učí vojáci snad ve všech zemích, když prostě mají se na těch kurzech přežití nebo tak věnovat nějakému zabití zvířete nebo usmrcení zvířete, se má říkat, ne zabití. Usmrcení zvířete a potom vlastně ho jak kdyby stahovat a to, tak je dobrý, když třeba den nebo dva nejedí, aby měli hlad a ono se potom na to zvíře člověk dívá úplně jiným způsobem, než když je prostě najedlej. To se potom i lecdo pozvrací, jo, protože není to nic příjemného. Některé ty zvířata jdou velice snadno stáhnout. Že ta kůže, ty menší zvířata, že ta kůže jakoby povolí sama. Ale hlavně ty divoký, a i třeba tady ten králiček, on má takový prostě blány, které jakoby jsou spojeny s tím masem a z toho důvodu on jakoby nepovoluje, jo, tu kůžu. Takže pěkně si pomáhat tím nožem, vůbec nikam nespěchat. Ono to jde samozřejmě i stáhnout. Tady tím, že jsem měl ten ostrý nůž, tak jsem mu vlastně tady načal tu šlachu. Tím pádem už mi to maso jde z toho dolů a pracuje se s tím špatně. Proto jakoby lovecký nůž je takovej menší a líp se s ním pracuje než prostě útočný nůž. Teď se prostě dostanu k těm nohám, k těm svalům a tady nádherně vidět, jak ta kůže je prostě takovýma všelijakýma blánama k tomu tělu poměrně intenzivně připnutá. Když mám teda odhalený ty nohy takhle pěkně, tak to zvířátko toho králíka chytnu za ocásek, říká se tomu pírko, jo, to prostě je tady ten ocásek. Pod tím pírkem je ten žitní otvor, jo, ten, čím on kadí. A přeříznu to pírko vlastně co nejblíž tomu trupu, velice opatrně. On vlastně až do toho ocásku jde jakoby kost, ucítím to lupnutí. Jak je ten ocásek, tak jsem ho vlastně přeřezal, on to s tím nožem to je strašně špatně, protože ten je fakt dělaný na zabíjení a ne na jednou práci se zvířatama. I do toho ocásku jdou nějaký prostě svaly a to. Tím pádem se dostávám takhle, jakoby, ono se říká, že toho králíka stahuje jakoby do pytle. Že vlastně ta kůže se začne teďka pěkně uvolňovat od toho. Co je důležité, tak tady vlastně kolem toho žitního otvoru a kolem těch pohlavních orgánů, tak se to musí velice opatrně obříznout, aby prostě se to maso zbytečně jakoby neznečistilo. Ono není kam spěchat, jo? Tady se dostávám k těm slabinám. Teď buď toho králička, to zvíře můžu prostě uchopit a takovým tahem z něho opatrně tu kůžu táhnu dolů. Zůstává mi tam to maso a ta kůže sebou bere podkožní tuk a takový. U těch zvířat divokých, tak musím si spíš dát tu práci a pěkně uvolňovat ty blány, protože to nejde stáhnout tak jednoduše jak králík, jo, jak domácí zvíře. Takže, ale když si to chcete uvolňovat nožem, u toho králíka je to fakt zbytečný, tam stačí zabrat, ale to, tak vlastně pozor, ať se neotevře břišní dutina moc brzo, tam jsou vlastně střeva a takové věci, a pozor, ať se nepoškodí kůže, protože pokud tu kůžu chcete používat ještě dál na něco, na nějakou výrobu nějakých bot nebo něčeho, tak je prostě škoda ji proříznout, jo? Pak už zase to nemá tu kvalitu potom.
Takže já to stáhnu až k hlavě. Toto, co se mi tady objevuje, to jsou přední nohy. Když se tady bude vidět, tady je krásně vidět ten podkožní tuk, jo, jak on to prostě měl. Jak on to prostě měl. Ale jako skutečně, když se zabere, toto jsou vlastně přední nohy, mu z toho teďka lezou. V nějakých příručkách na přežití je psaný, že pokud prostě ulovíte králíka nebo zajíce divokýho do nějaké pasti a potřebujete ho vykuchat a nemáte nůž, že mu máte prostě tady, dokud jak ještě leží, tak mu tady zlomit nohu, ulomit mu ju a tou ostrou kostí mu prostě rozšťárat, jakoby ho kuchat, jo? Prostě nějak mu narušit tu kůži. Já jsem to jednou zkoušel, mně to nešlo, jo? Ale jako teda píše se to v těch příručkách, zase je fakt, že jsem se nějak moc extra nesnažil, měl jsem nůž, chtěl jsem to vyzkoušet a jako nešlo mi to, ale jako asi kdybych neměl nic jiného, tak ho nějakým způsobem rozkuchám, našel bych si nějaký ostrý kámen nebo něco takového. Ale vím, že se to tam píše často, hodně se to opakuje a myslím si, že nikdo to neskoušel. Jako to. Teď jsem si uvolnil ty přední nožky. Vlastně ten pítel z té kůže je tady hlava. Ty přední nožky si uvolním tak, že je vlastně obříznu. Poruším všechny ty šlachy a zlomím tu kost. Pokud nechci hlavu, můžu ji teď v té fázi uříznout vlastně jakoby tady je krk, tak vlastně ji můžu uříznout, to nechat to tak, vlastně někde zakopat a to. Ale hlava je plná výživných věcí a hlava se jí, z hlavy se vaří polívka, je tam jedle jazyk, ty škraně, to je výborný maso, mozek je výborný, takže pokud chcete, je to i do pasti se to dá použít jako návnada. Pokud chcete prostě hlavu, takže normálně postupuju dál. Prostě tu kůžu stahuju dál. Už to jde hodně špatně. Jo, ono teďka samozřejmě z něho teče krev, která se mu nahromadila tam, kde byl střelený a to. Takže to není v uvozovkách pěkný pohled, ale prostě patří to k tomu, jo. Patří to k tomu ta krev a není to nic, na co by měl člověk umřít. Člověk si může pomoct tím, že vlastně napne tu kůži zevnitř vlastně tím svým prstem nebo tak, ale bacha, jo, strašně snadno se říznete do vlastních prstů a tkání. Na tom videu to asi není vidět, ale ono to jako poměrně smrdí, jo, takže větší zvíře kuchat, to je zážitek jakoby i nevoňavej. Tady jsem, co jsem přeřízl, jo, tady je to vidět, to je zvukovod, jo, to je vlastně ucho. On má tady ty uši pod tou kůžou a vlastně to samozřejmě musím oddělit. Tady teď co obřezávám, co se mi tady objevilo, je to oko, jo, jako, takže vlastně hodně poctivě obřezat ty víčka. Neměli by to asi vidět děti v té první fázi, když ono zase všude, kde žili nějaký přírodní národy nebo takovýhle prostě to, tak se všecko takovýhle dělalo spolu s těma dětma, jo? Že vlastně oni to od malička viděli. Jednak se to jak kdyby automaticky učili tím pozorováním a hlavně vůbec jim to nepřipadlo nějaký nepříjemný nebo divný. Ty písky a tak to... Je nejjednodušší vlastně si to takhle prostě uvolnit a potom si ještě zvlášť s tím pohrát, to je samozřejmě potřeba, protože ty rty nebo písky, no, on nemá rty. Já mu tu hlavu nejdřív prostě uřežu. Je to vlastně páteř, je to vlastně kost, takže tam je potřeba se dostat přes tu kost, přes tu lebku. Samozřejmě oči se musí vydloubnout. Oči všech zvířat jsou jedlí, jo. Je to čistě jenom zase etický problém, jestli prostě člověk to jíst chce nebo ne. Pokud to zvíře, já jsem ho krásně trefil do krku, ono to skoro není jako ani poškozený, ale vznikne mu tam taková velká podlitina, jo. Chce to potom, je to sražená krev, nic špatného to není, dá si to sníst po uvaření, ale jako spousta lidí by se z toho asi poblila. Takže chce to potom uvaření to buď zase odříznout, obrat z toho, jo, aby prostě, když to má dostat na talíř člověk, který je zvyklý jíst někde v restauraci,
A teďka vy ho chcete vzít do lesa a dát mu tyhle ty věci, tak to ne, není to úplně nejpříjemnější pro něho. Takže toto je ta hlava, připravená, toto je kůže a jedeme dál. To králíka máme sice staženýho, ale vlastně pořád v něm jsou vůbec vnitřní orgány. Každý zvíře má takzvaný zámek, to je, jak jsou ty stehna, tak vlastně tady je to srostlý, je tam pánev. A tam jsou ty kosti srostlý, tam je to potřeba uvolnit. My máme ten zámek trošku uvolněný. Tak teď uděláme dlouhý řez. Musíme se dostat, tady toto je břišní dutina, kde jsou střeva, to je to. Tady on má ty střeva. Velmi opatrně, protože když samozřejmě mu rozříznu střeva, tady už se dostávám k tomu, nebo nějaký orgány, tak mi ten obsah těch střev vyteče dovnitř a to maso, ne že by mi ho znehodnotil, ale musím to umýt, jo, zbytečně. Takže můžu si pomáhat jakoby prstama. Krásně v klidu se tam dostávám. Až dolů. Musím to prostě udělat opatrně, aby se mi to neznečistilo. Když se zabíjí králík doma, tak se mu třeba den, dva už nedá jíst. On sobě nemá prostě tolik toho materiálu natráveného. Pěkně si to nechám vlastně vypadávat ven z té břišní dutiny. Všechny ty vazy pomalinku uvolňuju. Tady se podívám, jo. To růžový, to je jasný, to je maso. To bílý, to je vnitřní tuk, který se vyhazuje, když mám potravy dost, jinak se jí, je to normálně jedlí. Tady tyhle ty dvě kuličky, co tady jsou, tak to jsou ledviny. Ty se velice opatrně uvolňují z toho, můžou se vzít i s tím vnitřním tukem. Velice opatrně se uvolňují. Musím dávat velký pozor, že tady toto velký, to je, tam je vlastně žaludek a močový měchýř a je tam poměrně dobře držijou. A když je prostě rozřiznu druhá ledvina, tak mám docela problém, jo, s tím masem, že se mi to znečistí. Takže opatrně, pěkně. Jedu pěkně, nikam nespěchám. Poměrně pevně to tady drží, jo, ta bránice, takže tu si obříznu. Dostávají se mi ven střeva, žaludek, močový měchýř. Tady toto hnědý, to jsou játra, které jsou jedlí, jsou plný takových věcí, jako je vitamin K a to, které jsou jedlí a zdraví. Takže ty játra si opět zase vyřežu opatrně dál. Tady tato růžová věc, co mi tady začíná vylízat, tak to jsou plíce. A plíce začínají čím jícnem, jo, a tady je vlastně jícen, který je potřeba uvolnit, vytáhnout ven, je to taková trubka, která vlastně vede do krku každému živému tvorovi. Tady to uvolním. Co si z toho teda vezmu, z toho za vnitřnosti? Vnitřnosti jsou velice zdraví a je dobrý je sníst. Plíce, já teda plíce nejím, jo, ale jsou zase jako jedlí, nejsou moc dobrý, jsou takový houbovitý, takový jako, není tam žádný zajímavý maso. Mezi těma plícema se nachází srdíčko. Srdíčko je sval, je to výborný maso, takže vlastně ho uříznu. Srdíčko je další jedlá věc. Na polívku, na pečení, na všecko. Plíce buď se dají sníst, nebo se prostě použijou jako návnada, nebo se zakopou. Ty játra velice opatrně je z toho výjmu. A hned řeknu, proč opatrně. Když vytáhnu ty játra, tak musím najít tady toto. To je žlučový váček. To je takový váček a v něm je žluč. Pokud ten mi praskne a dostane se mi ta žluč do... Musím prostě najít ten žlučovod, opatrně ho rozříznout a vyříznout ten žlučový váček pryč, protože to by bylo strašně hořký, jo? To se prostě nejí. A
je to hrozně špatná, nebo špatná, je to taková věc, která se nejí. Pokud u některých těch zvířat to jde jakoby úplně z toho vykuchat, pokud to jako neumíte, tak to normálně vyřešte a i zkusem těch jater. Protože skutečně, když vám to vyteče do toho masa,